Okamurovi. Pane Okamuro, sám jste to zmínil v té první odpovědi, že bychom se i my tady doma, i vy politici, protože vaše slova mají velkou sílu, měli uklidnit. Půjdete vy nějakým příkladem, zmírníte rétoriku, zmírníte slova, která používáte v poslanecké sněmovně nebo styl kampaně? Tak každý si může všimnout, že když já o něčem hovořím, tak je to věcná kritika. Já vždycky mluvím o hlasováních, o návrzích vlády. Mimochodem tady musím trošku oponovat paní poslankyně Romanové z ANO, protože hnutí ANO z vládní pětikoalicí, vy vždycky společně hlasujete pro posílání peněz a zbraní Ukrajině Ukrajincům. Ano, uznáváte to, ano, v pořádku, takže SPD je, takže ano, v pořádku, takže tak SPD je jedinou stranou v parlamentu, která je proti posílání zbraní a peněz Ukrajině a Ukrajincům. Promiňte, pane Okamuro, o tom ta debata tady není. Mě zajímá styl vaší... Já jsem to chtěl jenom byla o tom ta debata. Styl vaší kampaně, styl vašeho vyjadřování. Promiňte, paní poslankyně hned to slovo už řekla. Vy jste přerovnal pana místopředsedu sněmovny Bartoška k Hitlerovi. Jestli toto patří na půdu sněmovny, jestli toto přesně nejsou ty nálepky, agresivita a rozdělování společnosti. Já jsem ho přirovnal k novodobému Hitlerovi, že mi připomíná a skutečně jeho styl jednání, kdy on velice agresivně označuje například za poslední, nejenom řeknu, označil SPD za fašistickou stranu, přestože to nikdo nikdy nikde neřekl. Naopak je tady soudní rozsudek, že se nám ministerstvo vnitra musí omluvit. Omluvit se nám stát musím, jsme vyhráli soud a potvrdilo se, že SPD dokonce 4 věci najednou, že ani nešíříme nenávist, ani nejsme populisti, ani nejsme xenofobé a jsme plně demokratickou stranou. To znamená, pakliže takový lži a narrativy šíří místo předseda sněmovny za KDU ČSL Bartošek, tak to je opravdu vrchol a je potřeba se proti právě těmto nálepkám postavit, protože to rozděluje společnost. Tím, že dáte druhou nálepku, protože v tom se nemáte potom jedna ani druhá strana co vyčítat. Je to ještě něco jiného, protože z minulosti, kdy on velice zle a neadekvátně. To je opravdu mimořádně zlý člověk. Já myslím, že je to nejvíce zlý člověk vůbec. Pan Bartošek tady není, prosím, tak to osobní. Já se ptám na vaše výroky. No, jestli nejsou za hranou, přidodává někoho se ptáte na něj a potom já se vůči němu nemůžu vyjádřit. Tak teďka nevím. Takže já bych to teda posunul, kdy on obviňoval dokonce mě z popírání holokaustu minulé volební období. Chtěli mě odvolávat z vedení sněmovny. Policie to vyšetřila na základě 10 trestního oznámení. Dva znalecký posudky si radši policie udělala a všechny trestní oznámení hodili do koše. Odložili je, protože zjistili, že to byla lež a že Okamura nic takového neřekl. To znamená, toto jsem označil, že mi to připomíná až takzvané pogromy na příznivce a na SPD. A opravdu tenhle ten styl politiky pogromy, pana Bartoška z KDU ČSL. To co byly pogromy? Bylo to přirovnání, jo, jako které jsem použil. Tak vašte slova, to znamená, jako to má nějaký historický význam. Pane Okamuro, pojďme se vrátit. ODS s premiérem Fialou, který ničíte Českou republiku, mi ani neskákejte do řeči. Promiňte, pane Okamuro, pojďme se vrátit k podstatě té diskuze, na kterou jsem se ptala. Jestli zmírníte svoji rétoriku, jestli přestanete se vzájemně nálepkovat, zmírníte se. A já vám odpovím, proč jsem tady o tom hovořil. Vidíte, že my se v podstatě jenom brhaníme. To znamená, jako to, když vůči nám pětikoalice používá taková slova a v předvolební kampani, co tady ukazovala paní Jermanová, ty billboardy, hrozba s mým obličem, přestože jsem vždycky byl v opozici, to je takový rozdělování společnosti, takový hnusný šíření nenávisti, co dělá pětikoalice, že to je opravdu vrchol. Nechte toho. A já už jsem vyzýval po volbách koalici, aby se uznal volební výsledek. Paní Pekarová Adamová řekla, že hodí 500 000 hlasů voličů SPD do koše, že SPD nemá mít zastoupení ve vedení sněmovny. Vy jste to rozdělili hnedka z kraje a naši voliči to viděli. Takže já vám říkám, vraťte to do normálu. Přestaňte nálepkovat lidi, kteří mají jiný názor za to, že jsou nějaký proruský. My, když chceme mír, tak vy řeknete, že to je proruský. My, když kritizujeme Evropskou unii, řeknete, že jsme proputinovský. To je to rozdělování společnosti. Ale já vám musím říct, že lidi už na to neslyší. Lidi už to chápou. Lidi už vám už důvěřuje pouze 2% občanů pouze průzkumu, jako CVVM. Plně vám důvěřuje 2% občanů. Takže přestaňte rozdělovat společnost. SPD chce táhnout za jeden pro vás. Opakovaně jsem ve sněmovně i teď naposled na grémiu před týdnem říkal, že dřív byly schůzky za minulého vedení sněmovny. Byly pravidelně schůzky všech představitelů vedoucích opozice a koalice. To se děje i dodnes, pane. No tak to se děje. No, pane předsedo Okamuro, budete moc reagovat. Jenom, pane předsedo Okamuro, k té mé otázce, ano, zaznělo. Vy jste doporučil koalici, co má dělat, ale jestli vy půjdete směrem sami k sobě, k nějaké reflexi, aby vy jste tu společnost nerozdělovali. To mě zajímá, jestli se začnete mluvit jinak.
jak, jestli změníte styl kampaně. Budu se na to ptát i pánu. Podle mého názoru, když jsem se díval na průzkum důvěry politiků Centra pro výzkum veřejného mínění Akademie věd, tak zrovna dva opoziční politici jsou po prezidentovi Pavlovi s velkým náskokem na druhém a třetím místě, věří nám téměř polovina občanů. Zatímco představitelům vládní koalice, všem předsedům věří pod 20% a jsou na tom nejhůř. To znamená, ten, kdo rozděluje společnost a je absolutně naštíl důvěrou, jsou právě vládní politici. Takže já za sebe říkám, já chci, aby jsme tvrdá programová politická diskuze je přeci v pořádku, ale to vaše nálepkování, kdy jenom když má někdo jiný názor, tak ho označíte za nějaký dezoláty, dezinformátory a ještě za něco horšího, tak už toho nechte, prosím vás, protože každý, kdo je ve sněmovně demokratickou stranou, přestaňte říkat rozdělovat na demokratické, nedemokratické strany tyhle ty nesmysly, jakože všechny strany ve sněmovně jsou podle české ústavy a podle zákonu uznány jako demokratické strany. Děkuju, pane předsedo. Přestaňte říkat o opozici populisti a extrémisti. Vy tady několik milionů voličů pravidelně urážíte slovy extrémisti a populisti. Nechte toho, já jsem to o vašich voličích nikdy neříkal. Děkuju mnohokrát. Já jsem vám dala prostor říct, jestli něco změníte, pane Skopečko, vám dám prostor, pane Farský. Změní se nějak styl kampaně politického vyjádřování v hnutí STAN? Abych chtěl jenom shrnout, že já jsem byl ve sněmovně 12 let a viděl jsem ten obrovský posun od roku 2010 do roku 2012 v tom fungování sněmovny. Jak moc to přešlo do osobní roviny, kterou teď tady pan Okamura předvedl, jak kdyby to byl učebnicový příklad. Jakým jak se to nemá, jak to nemá být. Nálepkuje, útočí, chybí argumentace, šíří se emoce. A je neštěstí v tom, že někteří jako nástroj prosazování své politiky používají strach. Strach je nejsilnější emoce, která je. A když ten strach vyvoláte, tak se postaví nakonec ta rozdělená společnost proti nám všem. To není, že na tom někdo dlouhodobě vydělá. Krátkodobě ano, možná získá podporu, ale dlouhodobě to škodí celé společnosti. A to je to největší neštěstí, co se dneska v politice děje. Pane Pánecký, k vaší kampani. Promiňte, pan Okamura mluvil asi 5 minut, já bych si aspoň minutu a půl vzal. Já vás tady budu zpovídat možná déle, než ještě pana Okamuru. Mě zajímá vaše kampaň. Ve světle těch událostí, o kterých se tady bavíme, je vaše kampaň byla pod kritikou názory bez cenzury nebo debaty bez cenzury. Mm-hmm. Promiňte, Vít Rakušan byl obviněván z toho, že také rozděluje společnost, protože jezdil mezi své názorové odpůrce, udělal z toho výstřižky, byl podezírán z toho, že z těch lidí dělá takovou užitečnou stafáž, aby dostal potom lajky na Twitteru a rozdělovalo to společnost. A ono je to úplně naopak, protože my jsme právě vyrazili. Někdo to vnímal, takže to je právě tak, jak mluvím o tom já. Ano, tak toto bylo od našich, řekněme, konkurentů označeno, protože asi jim vadilo, že se snažíme debatovat i s jejich příznivci. To je komedie normálně. A já pokračuji v těchto debatách bez cenzury. Jsem moc rád, že probíhají, protože se právě setkáváme s lidmi, kteří jsou tvrdě proti nám. Používají argumenty, kteří získají přes řetízové maily nebo z projevu některých politiků. A my máme šanci z očí do očí si to vyříkat. Je to náročné v tom, že jsme v dnešní době také zvyklí jenom říkat, ale málo poslouchat. Ale tyto debaty bez cenzury právě mají prolomit ty příkopy, které tady jsou ve společnosti vytvořeny a fungují. Fungují a proto myslím, že jsou také tak kritizovány, zvláště těm, kteří na těchto voličích staví. Takže já to úplně chápu, my to nebudeme měnit. Pozítří jsme v Plzni na debatě bez cenzury, za týden v Praze a budeme debatovat dál. A myslím, že to bude pokračovat i po evropských volbách s krajskými volbami, protože je potřeba naslouchat těm, kteří nejsou naši příznivci. Protože ta společnost je obrovsky rozdělená. A nálepkování, extrémisti, populisti, strašíte jedna strana, tou druhou, dáváte si ty nálepky, nepřestane v tom hnutí STAN? V tom musíme být všichni opatrní a neeskalovat to. To je to, že když někdo takto nálepkuje, tak se vám těžko brání, ale snažit se to nezvyšovat, negradovat, protože to pak přesně vede k tomu vytočení. Podívejme se pár let zpátky, co se stalo. Pan Balda, příznivec SPD, který pokácel stromy na koleje a jen díky obrovskému štěstí a tomu, že ten vlak to ubrzdil, tam nepřišlo k úhoně 20 lidí. Jediný odsouzený terorista soudem. A byl to člověk. Pánové, promiňte, já vám dávám prostor, abyste reflektovali svoji politiku a vy i pan Okamura děláte to samé, že obracíte tu otázku proti tomu protivníkovi. Mě zajímá, jestli pan Okamura to zmínil, rozdělování na strany nedemokratické a demokratické, respektive zdůrazňování, že vy jste ty demokratické strany. To v té diskuzi zaznívá. Na tom jsem chtěl popsat, jaký je výsledek šíření strachu.
že lidé se začnou bát a začnou jednat neadekvátně. Mně se stalo, a to já vlastně vyčítám těm, kteří šíří strach nejvíc, to, že potkal jsem v Semelech paní, které jsem gratuloval k 80. a pak jsme se na ulici setkali a já jsem jí zdravil. Bylo to v době vrcholící uprchlické krize 8 let 9 zpátky. A já jí říkám, jak se má. Doufal jsem, že řekne jako o vnoučatech a jak je všechno v pořádku. Ona mě řekla ne. Špatný to je, já mám strach, jdou sem ty hordy uprchlíků, moje děti budou těm ublíží, mě ublíží a já jsem se díval na tu paní, která má zasloužený důchod, má čas, kdy si měla užívat vnoučata a ona místo toho, aby si užívala ten krásný čas, žije ve strachu. A to vyčítám těm, kteří šíří strach úplně nejvíc. Tak krátce, určitě pan Okamura bude reagovat, pak se dostanu i panu Skopečkovi, k paní Pokorné Jermanové. Počkáte se, nebojte. Tak já velice krátce, prosím vás, já myslím, že když tohleto diváci viděli, já znovu vyzývám k tomu, aby jsme táhli za jeden pro vás, protože lidi potřebují peníze, potřebují léky, potřebují dostupnou zdravotní péči, potřebují důchody a přestaňte se už ve vládě nás pořád osočovat a začněte něco dělat. SPD chce, aby lidé měli v České republice dobré životy a ne, aby vy jste nás pořád nálepkovali. Další věc, vy něco mluvíte o nějakém panu Baldovi, který nebyl ani členem SPD, volí nás přes 500 000 lidí, ale vy ve stanu máte přímo mezi členama organizovaný zločin, kterým rozkrádáte veřejné peníze. Co to tady vykládáte, tak přestaňte už útočit. A poslední věc. Přestaňte útočit po tom, co vy útočíte, nezlobte se, pane Okamuro, když jste jsem já, příklad toho, jak ta politika se nemá dělat. Vy jste z toho nějak na nervy, tak se uklidněte, neskákejte mi do řeči. Já vám dám prostor, pane Franský. Úplně letí ta nenávist. Škoda, on zpátky nedostanete. Přestaňte mi skákat do řeči, můžete být v klidu, uklidněte se. Jo. Takže, no a ten, kdo přirovnával premiéra Fica k Hitlerovi, to byla vaše paní Nerudová tady v pořadu 360 stupňů v televizi Prima. Je to vy opravdu rozjetu společnost. Paní Nerudová, vaše kandidátka za STAN, když teda je to aktuální příklad, ta snad každý den označuje voliče opozice, milionu voličů opozice za populisty a extremisty. Vy jste ten největší extrém, který je, takže prosím vás, já vás prosím lidsky, uklidněte se, pojďme spolupracovat, sednout si k jednomu stolu, byť to bude samozřejmě lidsky složitý, jak to tady tak vidím, ale já si myslím, že lidé chtějí opravdu SPD. A zase máte poznámku navíc, která rozděluje zbytečně. A já se promiňte, ne, bude mluvit jenom pan Okamura. Neodejdete ze studia. Děkuju za to předem, pane Skopečku. Vidíme tady to v přímém přenosu. Já jsem se chtěl ještě vrátit k jedné neuvěřitelné věci, která tady zazněla. A tady vidíme tu míru agrese, kterou předvádí SPD. Od první minuty pan Okamura nevydržel okamžité útoky agrese. Myslím, že všichni diváci si to můžou nějakým způsobem zpětně prohlídnout. Když zasedá poslanecká sněmovna, pan předseda tady se nestydí říct, že je ten, který chce táhnout za jeden provaz. Podívejte se na jakékoliv jeho vystoupení v poslanecké sněmovně na začátku schůze, kdy se hodinovými projevy snaží oddálit jakoukoliv věcnou debatu a kolik míry agrese a osobních útoků v jeho projevech je. V žádném jiném projevu tolik agrese nenajdete. Ale já se chci zastavit u jedné věci. Pane předsedo, fakt jsou nějaké meze, které bychom překračovat neměli. Omluvte se za to, že jste tady použil slova o pogromu na vaše příznivce. Víte, co to je za historický termín, co obsahoval? Fakt si myslíte, že vládní koalice vede pogrom vůči vašim členům? To jsou přesně ty věci, které bychom historicky neměli vyprazňovat. Jsou to úplně neuvěřitelné výroky, které vedou k tomu, o čem se tady celou dobu bavíme. A prostě to do slušné politické diskuze nepatří, pane předsedo. Omluvte se za to. Tak já vám to ještě jednou zopakuju. Styl vaší agresivní politiky, pane Bartoška. Vy jste agresivní, vy jste použil slovo pogrom. Připomíná. Použil jste slovo pogrom. Omluvte se za to. Připomíná mi to pogromy, které dělali fašisti na Židy. Že ten styl pana Bartoška je úplně neuvěřitelný. Pánové, počkejte, ta debata začíná být úplně otřesná. Když se podepsali i vy, opravdu na žalobu. Moje odvolání je naprosto neuvěřitelný. Moje odvolání z vedení sněmovny. Moje odvolání šílený. Věci tak, tak necháte mě vyjádřit, vy jste se mě ptal, tak pánové, promiňte, pánové, třetí květnová neděle dnes probíhá v Terezíně, Terezínská trizna, já to v této debatě tímto způsobem, pane Okamuro, chcete se omlouvat nebo ne? Omluvte se vy za vaše lži vůči českým občanům. Pogrom, víte, co to bylo, tak se dozdělejte, abyste to možná nepoužil v televizním pořadu. Ať to pan Bartošek přestane říkat a přestane říkat o politických oponentech, že jsou fašisti.
On to začal. Tak, pánové, děkuju mnohokrát. Hitler zní, on to začal. Ve sněmovně. On to začal. Slovo pánové. Zaznělo několikrát od vás. On to začal. Vy jste ten, který vede pane českou Skopečku. Společnost tomu, že a někdo... Pane Okamuro, děkuju mnohokrát. A to, že jste mě chtěli odvolat z vedení sněmovny na základě vymyšlené kauzy, už jsem tady před chvílí říkal. Ano, to mi tak. Připomíná tyhle ty pogromy. Máte pravdu. Děkuju, pane Okamuro. Děkuju, pane Skopečku. Pak chcete srovnávat odvolání s funkce s pogromem? Vzpomínáte na to? Pánové, počkejte, připomínáte. Fakt nevzdělaný historicky. Pánové, děkuju mockrát. Urážejte dál. Děkuju mockrát. Myslím, že debata o tom, jak se bude uklidňovat česká politická scéna, bude náročná. Bude náročná. Je náročná a má zajímavé vyvrcholení. Děkuju. Paní Jermanová, zůstanu vás. Tak to se bude uklidňovat velmi těžko. Pojď. Já bych ráda pokračovala. Pánové už domluvili.